Takže ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího a třetího dílu z naší série The Lord of the Rings Battle for Middle-earth 2. Samozřejmě je to po trochu delší době, protože jsem byl pryč, nebyl jsem doma. Tak a my se vrhneme, myslím, že na třetí misi, co si pamatuju, ano, třetí mise, my si to načteme a rovnou začneme. Samozřejmě zase cutscény jako obvykle vystříhám, nechám je mluvit, nebudu vám do toho kecát. Klasika. Evil wells forth from an ancient fortress deep in the mountains, a foul place that has recently reawakened. The goblins have a new leader who carries out Sauron's tyrannical will. Once this sinister overlord is vanquished, the goblins will be scattered and confused, loosening Sauron's grip on this region. In days of old, the Ettenmoors were held by the Witch King of Angmar. Now the new goblin leader has taken these lands for his own. Glorfindel, Haldir, thank the heavens you're here. The goblins overwhelmed us. Hurry, there's still time to save our people. Tak, my už začínáme hrát, máme se dostat do osady dřív, než bude pozdě. Samozřejmě já jsem se vždycky zdrojoval, jak... Tě nepotřebujem. Já jsem se vždycky zdrojoval, jako nic se nestalo, že ono tady ani nějaký Harry nemusí být. Stačí si jít v klídku a pomalinku to vyzabíjet, ale už si nepamatuju. Asi ní nakoně, jestli tady je nějaký bonus, já už si to fakt nepamatuju. Šup, ne, aby bych tím pomohl. Šup. Ty jdeš za něma třeba. Už je na koni výborně, tak doběhni tam. Já už si to nepamatuju, jestli tady něco bylo. Nějaký bonus, nějaká jeskyně, nebo něco takového. Kde jste? No do nich, mečaři jední blbci. Ještě tam. Já se budu muset nastavit auto atak. Vylečte se a jdeme na něj hoči. Ty se zase ježišmarja, bíješ na ně. Pojď. Tady, aha, to jsou zase naši. Pojď, já utoč na něj tímhle. A všichni se jdete zase atak. Ty by sem. Potřeba bych na tyhle. Takže tam něco? Jo. Nevím ani popravdě, jestli jsem to čekoval, když jsem to hrál sám. No, moc toho nebylo. Jsou tady nějaký tíhle, tak běžte zničit tohle a lučišníci, vy dostanete tam ty lučišníky. Zdám mi s mečařama, že nemůžu mi nějak dostat, takže vy to běžte vzít a utečte. Lučišníci na ně, šup. No, výborně. Jdeme na to, hoši, že tady ty máš. Ty jsi tady u toho schoval, jsem tě neviděl přes ten strom. No, hezky se odstranil, ani nevím, že jsem dal ten spell. To možná jen tak. Ani nevím. Ach, už jsme u té osady. Ani už, a jo, to jsou moje vylepšení, ne? Jo, nebo to je jenom jejich vylepšení? No, nevím. Já jsem tě... Žijí vůbec tohle? No, pojď. Jako to jsi moc nedržel tam někdo. Nezeš. Už tady žádný není, aha. Tak to asi bude ono. Tady byl jeden. Já teda, ono se tam dá dostat jednoduchým spelem, když tady máte... tady tohohle borca a třeba i tyhle už. Což jako většinou to asi nebejvá, jo. Ani nevím, jestli to jde. A když už máte tohle, tak úplně jednoduše v podstatě ho vezmete, kliknete, protože tady ho můžete položit, tak ho tady kliknete a jsou tam bojáci samozřejmě. Není tady jenom tenhle, co si pamatuju, a už to můžete používat, jenomže oni vám to zničí, jo. Takže v klidu můžeme počkat, my tady dáme na obranu tyhle vojáky. Jdeš, výborně. No, vy jste tady, takže vy se posuňte a můžu značit pouze vás. A
normální. Naarmujte se tady před tímhle. Takhle v hezký otočení. No, tak. Padejte, my tady musíme postavit, vy ne, vy to zaujměte, protože tam můžeme, pokud se nemýlím, formovat hobity, nebo naverbovat hobity správně. Ty běž úplně dozadu a začni tady házet stromy zasazovat. Ty potřebujeme ten hrad. A od tebe budeme potřebovat všechno ostatní, takže ty tady začni stavět kasárny. Dáme si to tady pěkně vedle. No, no, už nás útočí, takže všichni na ně. Jde si přehoď na luk. Výborně. Co pak tady hořelo? No, zapte je hoši. Výborně. Co pak můžeme dalšího? Jenom tu mlhu, abych si počkal na toho borce. Co ještě bude hodit? Máte zabraný výborně, zpátky do formace hoši. Musíme to trochu urychlit. Tak jak vidíte, můžeme formovat hobity, je to jako jednotka úplně k ničemu, opravdě jo. Vidíte velitelský body pouze 10, takže jako to je úplně k ničemu. Takže když vidíte takhle málo, tak to má málo životů, malý damage, v podstatě úplně k ničemu. A vidíte tady ten buben, musíme tam rychle dojít a zničit ho. Protože tam bude obr a přivolá posily, pokud to nezničíme. Jo, už tady je, no. Zapte ho. Výborně, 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 teď všichni na ně. Vy zničíte ten buben, vy se tady s tím poperte. Vem si tohle. To ti pomůže je zabít. Kde seš? No, zatím zničíš tu hordu, ty trochu uteč. I když ty máš vlastně ten spell, tak běž. Rychle ho zapte. A, už to můžem. Aha, my už jsme to měli. Já, tak to se, já jsem si to nějak, já jsem úplně zapomněl, že jsme to už měli. Výborně, zničeno. Běž, no, běž, ty jsi pomalej, běž už zpátky dolů. Ty běž pozbírat ty poklady, ať máme surky. Potřebujeme vstavit ty stromy. Kde jsi tady? Strom. Kde seš ty? Ty postav koňáky tady. No, šup, postav se. Boom. Otočíme. A kde jsi poslední? Ten kísněn se nám vlastně odemkne, až my k němu dojdeme, takže jako teď ho nemůžeme biologicky. To už oni alfa nic jiného nemají, kromě toho elfu s nimi. Výborně. Takže ty začneš stavět hradby. Výborně. Kde začneme stavět? Asi tady. Jo. Takže postav hradby tady, ty máš už hotový strom. Můžeš postavit prostřed? Můžeš. Ale já to postavím okolo, protože můžeme postavit dva tady. Vyjde líp. Ty běž pomoct mu tohle pozbírat, aby jsme na to nezapomněli. Boom. Máš to? Máš to? Výborně. Tak, běžte zpátky do army. Výborně. Já už jsem se bál, že mečil jenom tady tíhle. Naštěstí ne. Hele, hoši, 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 na ně, na ně. Zkusím střelit ten šíp, co to udělá? Aha, tohle se utočí na jenom, je to fajn. Kde seš, potvoro? Kde seš, ty blbče? No. Víš, že už jsou mrtví, ale bych zničí tu budovu. No, na ně, hoši, na ně. Ty za tohle. No, čup. Točí nás někdo? Ještě zničí tu věž, hoši. Hop, a na tady je, jsem si říkal, mám se podívat, hele, můžeme desítku opravu, hodí se vždycky, může stát cokoliv, kde seš, no, musíme to zničit, o, ty krásno, už vidíte, tady už se vlastně staví ta jeskyně, mají výhodu ti skřetí a tíhle, že si jim to
ničí, že jo. To zničil sice tu stavbu znova, ale musí to zničit, aby se to nepostalo zas. A je to podle mě docela dobře vymyšlený, že jo. V podstatě je to jako kdyby takový střetí mají slabší jednotky, po trošku tuším, takže vlastně je to taková jako kdyby výhoda. Teď nevím, komu ještě se ty jednotky obnovujou, jako kdyby znovu stavějí z těch vlastně dobrých hrac. Někomu, ale nevím přesně komu. Ještě zničí tady tuhle věžičku. Je tady výborný, věže myslím, že se neobnovují. To ne, jenom normální budovy tuším. Tak, výborně. Nevidím. No tak, kde jsou ti dva, ty kráso? No, šup, tohle, zapni, znič to sám. Než tam doleze, tak. Nebo se obnovuje taky? Neobnovuje, výborně. Tak si tak si pamatuju dobře. Když to ještě zničí, dokud má spěl tohle. Kde seš? Ježišmarja, ty se motáš, kde jsi vzadu? Pavouci, fuj, na pavouky. Šup, na pavouky. Ochraňte Glorfindela. Ježíš, další potvory na to. V odhodě. No to není dobrý, hoši, help. Rychle. Stejná, myslím, že Glorfindel zdechne, takže uteč. Utekl jsi nebo? Děláš pičoviny. Kam jdeš, ty krása? Já tě pošlu jinam a tedy zpátky, ty krása. Bojová formace, hoši. Útočte si na koc. Tak to je prčici, já jsem nehlídal tady toho a už nám umřel. Mám pocit, že nám umřel i v minulým díle tenhle. Dobře, vylepšíme. Tu máme porádně happy a vylepšený. Tak, tady myslí tady jo, orlí hnízdo. Pak budeme mít tohle. Zase přepněte zpátky. Všichni. A zpátky do pozic. Pojďte, kde seš ty? Pojď sem, no přesně. Přesně proto. A kde seš ty? Ty jsi zase nic za koně. Kde seš? Pum. No pěš zpátky, šup. Dělej, na co čekáš, no výborně. Už se to vylepšilo, výborně. Ještě jedno vylepšení. A budeme moc, myslím, že tyhle, jo. Tady vylepšíme jenom tohle. Nevím teda, to musíme napřed udělat asi toho hrdinu. Pak se to dělá. Já jsem úplně zapomněl na ty stavitele. Nevadí. Půjdeme ještě tady pomoc mu to stavbou stromu. Tenhle půjde postavit další stromeček tady. A ty půjdeš postavit strom ještě tady. Ať to máme trošku komplet. Tady už začneme stavit naše hrádby. Bum. Tady do tohohle. A ještě přes tady planinu. Tak. Samozřejmě pak musíme udělat bránu. Ještě uděláme tady jedny. To nepůjde. A půjde, výborně. Tak myslím, že jsme to totálně zablokovali, už tam nikuma nevlezou. Výborně. Může to propojit nějak normálně? Asi ne. Člověče, to je divný. To najde líp propojit. Hnus. Nevadí. Takhle to bude hezčí, o trošku. Všichni hrdinové sem. Kde je ten? Ten se združuje někde tam, že? Tady bránu. Tady bránu nedám. Pak, ještě potřebujeme stavitele a hodíme ještě hradby sem jedny. Tak. A to víc bránu asi potřeba nebude, si myslím. Tam už ani nemůžou vlíct podle mě. Tam dostavíme stromy. Tady, ještě stromeček sem, pak už nám to bude dělat ty sůrky moc, takže to je v pohodě. A moc není nikdy, ale je to už OK. Tak, poslední stromeček. Otevřít. A na ně. Ukaž to, může mi někoho. Postav nám tady ještě nějaký ty složky, ono to. Jo, to je, já jsem to úplně na kovárnu.
To by byla chyba. Tady postavíme už věž na ochranu, kdyby se dostali moc blízko, i když to je podle mě k ničemu. A to je všechno zatím, myslím, že jo. A ještě můžeme vylepšit pár toho. Jo, už můžeme orlíka. Může přivolání velkého orla, no tak samozřejmě se přivoláme. Máme lučníky. Kolik máme lučišníků? Dvoje. Plus troje. Troje mečaříky. A dvoje. Tihle, to myslím, že bude stačit, ne? Takže v tom případě dáme jedny. A dvoje koňáky a dvoje. Tihle, nevím, kolik si toho zvládne udělat. Uvidíme. 120, no. Uvidíme. Myslím, že to bude lepší ty koňáci asi. Nebo tyhle kopejníci. Nevím. A? Už se nám to udělal. Orlíček. Šup, orla. Za kolik? 2000. Super. Šetříme. Výtečně, hoši zpátky. Ještě se udělají jedni. Jo, ještě se udělají jedni, no. Výborně. Zapte, hoši, zapte. Vylečte se a zapte je. Nejdu další, výborně. Nepostavilo se ani znova. Vypadá to fajn. Fajn, pohodě. Jo. To je možná, nevím, ty koňáci by byly možná horší. No šup, dělej. Tak jsme to urychli, vzali jsme si zpátky sorky z koňáků. Tak, výborně. Už budeme dělat vylepšení tady, vylepšíme si trupy a půjdeme. Zatím půjdeme na tady tuhle věž všichni. No, všichni pojďte sem a potřebujeme ty hrdiny, kde se nám to volá, tenže. Ještě vy. Tady ještě nějaké unitky, nejsou tady žádné unitky, výborně, a jdeme na ně už. Já se napiju. Půjdeme vrchem. Vyčistíme to tady, podle mě tady bude ještě nějaká ta jejich třetí tunel. Výborně, už se nám něco vylepšilo, tak vylepšíme ještě dál. Už je za litr, tak jo, šup, dělej. Dáme si ty zbroje. Ty jdou na všechny, kromě těch s temného vězdu, jinak jdou na všechny. Na pavouky uši. Pavouky. A orlíček, pojď, přileď na pomoc. Má teda podle mě málo HPček, no 2000 HPček, zatímco tam má třeba půl, 2800 a 2000. Takže na to, že to level 10 má dost málo HPček, aspoň teda podle mě. Enty na pobítí skřetu, no tak to je jasný, že to využiju, že proč bych to nevyužíval. Proč ne? No. Co to bylo? To jsem viděl poprvé tu značku. To nevím, co bylo za značku, jako jsem viděl takovou zajímavou značku, nevím, co to znamená. Zranitelnost. Aha. Oživení hrdinu, léčí nedaleké vojáky. Jo. Takže dáme kašlem na ty vylepšení tam, dáme si tady vylepšení a na další surky budeme čekat. Pěkně rychle zautočíme. Rychle a zřetelně. Ty prozniší tohle. Ale to máme z krku. A všichni ostatní zachnete entisněm. Tady jsou nějaký ty vojáci. Že jo. Nevím teda, proč nezačali jako kdyby útočit zpátky sem. Ona i za chvilku. Nebo když jsem to hrál na větší úroveň, to už si nepamatuju. Nemůžeme ani víc centů, jo? Ukažte, co když postavíme ještě další stromy. Já bych chtěl totiž našeho stromovou asi si tady povolat. Ukaž, kam ještě můžeme strčit strom, ještě se můžeme strčit strom, no, postavte ty stromy, uvidíme. Rád bych si vzal stromovou se na cestu. A 2050 bodů. To znamená, že potřebujeme jeden strom. To by mělo stačit. Endi jsou napřed lepší je stromovou. Tečko, Nko. OK. Výborně, zničil jsi to, ale prdu, potřebujeme zničit i ty základy. Jo,
Tady jsem nedal nic tímhle, ty základy, to máme jako pěkně spelově, bum. Dám si poklad. A pojď. No tak vem ten poklad. Vem ten poklad. No tak, kašli na ten poklad. Krásně, ty jsi blbej. Pojď, seber ten poklad. Třeba ho zabere tenhle. 2000 surek, výborně. Máme ještě tyhle dvoje. Už můžem, nebo ještě ne, nebo se tam... Aha, tak to musím asi zničit ještě nějaký ty tunely skřetu, aby se nám vůbec uvolnily ty jednotky. OK, vylečíme naše jednotky. O, nikomu se tam nepřidalo. No jsem mohl vylečit tady, tyhle jsou zraněné. Všichni sem. A všechny jednotky, bum. No, označíme všichni, bum. Tak, mám všechny, výborně. Tady máme ještě jeden tunel, ten z ním zničíme. Mají tady ještě nějaký trosky, nemají. Jak vidíte, tady jsou přesně tyhle, no. A jako co cítíš naše maso? Ještě nejdeme rovnit, my si počkáme pěkně na vylepšení, pěkně ti rozvrčím, dělíme pén maso. Tady jsou nějaký. No, tak. Bum, hezky. Ne, nic, nic se neděje, nic se nekoná. Nic se nám zvyšovat nebude. Nehodlá se nic zvyšovat. No tak to je teda hrozný. No nevadí. Chtěl jsem sice stromoval se, ale ne... Jo, šup, rychle, vem stromoval se. Šup. Kdo tady je? Zapte je, ne? Na co čekáte, sakra? Já se vám omlouvám. Něco mě přišlo, nevím, co to může být. A samozřejmě jiné. Od koho pak je? No, ukaž se. No, nevím, co to je teda jako. Bože můj. Ale to je nějaký reklamní leták, díky bohu. Ježiš, vypadněte od toho, my si potřebujeme vylepšit. Já vylepšit. Ježišmar, voliku, uleď. Ježišmar, kde seš? Uleď. Uleď, ty vole, uleď. Já vím, že nejsi vůle, já vím, že jsi vorel. Ale uleď. Kde seš, Gloin? Pojď, znič ty budovy. Třeba se nám už zničí něco. To jenom ta věž je červeně, ne? Ne, tady co si zničte to, hoši. Co ještě tady můžeme zvýšit? Ukaž to. A, ještě luky. Máme stromovou se, výborně. Zabítý pavouky hnusný. Bum. Na kolik nám to dáš? Kolik uvěráš? No, docela dost. Budu vám uvěrat hodně, myslím, ne? Ukaž to. Dvě vybojované bitvy. To je hodně. Nic to tady není. No dobrá, no. Mám pocit, že tady něco bylo. No, ty zůstaň tady a ty pojď sem. No, nebudeš na ně útočit. Já jsem viděl, že tady něco je. To jsou duchové nějaký, nebo co to je, ty krása. Co to je? To vidím poprvé, mohylový duch. Už si ani nepamatuju, že tady něco takového bylo. A, už je mrtvý. To je dobrý teda. To vidím normálně poprvé. Že jde jako kdyby naverbovat tady v tomhle, takže když bychom se to obsadili nějakou svojou jednotkou. Jej, ty jsi tady vzal, kde? Tebe jsem nechal tam. No ty kráso. Ty si tady přiletíš, jako zničíš to. To si to dovoluješ, jako to po tobě nikdo nechtěl. No šup, bum, máme surky, jdeme zpátky. Všichni sem. Výborně. Sem, vylečte se, vypadá to, že na vás ještě útočí nějaká ta věž, nevím co, bum. Vytečně, už máme 703 ze 700. Tak, teď všechny luky. Ty už mají meče hotový, aha, tak brnění. To jsem ani nevěděl, že to měli hotový, tak měli ty meče. Lajkonoše, brnění a meče. Lučištníky máte všechno. To už máte zakoupený, jo. To ani nejde poznat. Vy si taky vemte všechno a vy máte taky všechno, výtečně. Máte taky všechno. Tak, ty si vem už normální postoj.
A i hobity si jedný můžeme navrhovat do války. Hoši. Sem všichni. Útočná formace. Jedeme na to. Všichni útočná formace. A tak na to. Aha, už tady na to už cestu. Bum. Ty sem, ty sem. Ty sem. Opravit, tady nic opravit. Bože. Všichni dovnitř, všichni dovnitř. Dovnitř, Roši. Výborně. Jde náš Orlika. Čop, nesamotáš. Jo, ty ten ničíš tu věž, výborně, tak to znič, mi to je jedno. Jsou pěkný horně, přátel, docela. Rychle na něho, Roši, musíme zničit toho, ten nám tady s tím pěkně zamotá. Ty zase útoč na tohle tlíběrky. Na něho, na těho. Zavolej na něho, ne? BOOM! On nikoho nevodil, on byl zrovna dole, no. Na něho, šup, útoč. Výborně, mrtvej. Tak, teď už musíme hoši zničit ty budovy. Všechno to zničte, hoši. Prostě běžte dovnitř a poráně to rozmlaďte. Výběr půjde na tu hlavní budovu. Počkej, co jsme měli vlastně za úkoly, znič pevnost, znič třetích tunelů. No výborně, zničte tyhle, ten tunel. To prčíce, my jsme nesplnili ten bonusový úkol. Teď jsme ho splnili, jenom že nám to nezapočítalo. Nevadí. Myslím, že fajn výhra. Další díl kompletní, nevím teda kolik jsem natáčel minut. Ale typu, že to bude tak akorát zase. Samozřejmě se podíváme. In the battle's aftermath, a lone dwarven prisoner is freed and desperately begs for Glorfindel and Glowin's help. His dwarven clan in the Blue Mountains is under attack from a terrible dragon. It is rumored that the dragon serves Sauron in exchange for one of the dwarven rings of power stolen from the dwarves long ago. Tak, to nebylo moc dlouhý. Vidíme zase takový ty klasický jednotky, budovy, suroviny a koneční skóre. 25 minut myslím, že ideální délka. Není co nic prodlužovat, oblíbená jednotka. My jsme bojovali jenom tamto, ale tohle jsme asi používali nejvíc. Zabití smrti, tady máte zase klasický staty, vám to tak projedu, abyste si to mohli přečíst. Tak, stačí. Samozřejmě klasicky uložíme na naši gunsky.cz nahrávání. Uloženo. Hra uložena. Hlavní nabídka. A já vám chci říct ještě pár věcí. To bude, myslím, že jenom na chviličku. Teďka ještě myslím, že možná už bych mohl dát tu uloženou hru. Buď tomuhle, nebo ještě dalšímu dílu. To ještě uvidím, jak to bude. A ještě k webu bych chtěl říct, já jsem plánoval teďka udělat ten web konečně, ale jako nějak se mi to nepodařilo, protože ta stránka, na které jsem si dělal web, zkoušel weby předtím, měla teďka vlastně před, já nevím, no už je to vlastně půl roku, jako nějaký ten update, jako a úplně se tam celý změnilo a vůbec se mi to nelíbí, takže zkusím ještě to tam, ale asi si najdu jinou stránku na to. Už jsem si našel wix.com tuším a zkusím to tam. Takže já myslím, že se můžeme rychle rozloučit a není se prodlužovat a u dalšího dílu. Ahoj!